anything is possible. Oh my God! And here you are, just starting out on a creative adventure. Oh my God! He didn't make it. Welcome to LEGO Worlds. Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa. Dneska je to velice speciální a nejlepší video na celém mém kanále, protože, jak můžete vidět, Lego paňáček vám tady ukazuje chodidla. Yes, thank you so much. A taky natáčíme hru LEGO World, což je kvalitní Lego hra, a taky tu máme kvalitního hosta, Áňu. Nazdar vás, čavásek, dámy a pánové. Hrajeme LEGO World, proč nehrajeme Roblox? Ptáte se, já fakt nevím. Ale nás nebaví Roblox. Actually, oba máme plný, uložíte na telefonu a nemůžeme to stáhnout. Actually mě zabanovali za to, že jsem psal kontroverzní věci do chatu. Nevěřte tomu. Chtěli mě umlčet za to, že jsem se bavil s dalšíma hráčema. Kamo, CIA mě nemůže umlčet. Já nechci, abys měl kamarády, když máš kamarády, tak to znamená... Tak nebudeš hrát Roblox, logicky. Já chci jezdit na ty kávy, pouze, ne! Jo? That's the cutest fucking thing I've ever seen in my entire life. Takže, abych vám to vysvětlil, abych vám to objasnil. O čem je LEGO Worlds? LEGO Worlds je nejlepší LEGO... Co? Nikdo neptal, o čem LEGO Worlds. Nikdo se neptal na to, aby jsi mi řekla, protože se nikdo neptal. Možná, že se někdo ptal, kdo si říkal, do p***, to je za hru. A já tomu člověkovi to chci odpovědět, chápeš? Dobře, pardon. Co když tenhle člověk tam teď sedí, jmenuje se Pepa a kouká na tohle video. Vedoucí na táboře, kámo. Pepa sedí. Mě pravděpodobně nesnáší, no to jsem se spálila pájku a dala jsem jí do toho pistole. Jak se ptáte, jak je to možný? Nevím, ale dokázala jsem to. To je ta pájka, byla celá odstavný pistole. Pepo, jestli na tohle koukáš, dej nám vědět do komentářů, jestli Áňu nesnášíš. My věříme, že jo. Ano, Áňu nesnáším, nikdo mě za celý tábor takhle nenase. V té pájce jsem měl velice úzký vztah a ona jí tohle provedla for real. Každý večer se modlím za Áně downfall k satanovi. Jo, nesnáší mě podle mě. Já jsem ještě slíbila, že odnesu nějakou krabici a nechala se tam a viděla jsem pak, jak jí odnáší sám. Kdo by se chtěl táhat celý den se zastanýma bednama. Zrovna ty, Pepo, tady koukáš a říkáš, kámo, co to je z LEGO Worlds, kámo, já znám jen Leggy Potter hry. Já nehraju Lego, když tak Minecraft, a zhraju jenom Lego Potter hry. Tak já ti musím vysvětlit to, že LEGO Worlds je nejlepší LEGO hra, protože tady můžeš dělat cokoliv. Můžeš tady stavět, co chceš, kámo, co to je do hajzlu. Co to je za postavu, kámo? Co to je za tričko, kámo? Můžete tady dělat, co chcete. Můžete tady stavět, můžete cokoliv ničit, dokonce, vole, můžete prostě, tady je všechno ničitelné. Tady můžete zničit tuhle zemi úplně celou, kámo. Můžete ji zničit až na dno, ale, kámo, do píč, už ty napadla brána, jak... A ta kráva ji zabila. Díky, kámo. You saved me. Why? Monkey. Prostě tady můžete dělat, co chcete, a je to o tom, že cestujete vesmírem, objevujete nové planety, je to samozřejmě pro dva. Takže Pepo, kdyby se ptal, tak takhle, tohle je LEGO Worlds, jo. Je to nejlepší, prostě je to nejlepší. Žádná větší pík není. Porovnávat LEGO Worlds k jiným LEGO hrám je jako porovnávat prostě Avatara k Shrekově jedničce. Můžete si říkat, jo, je to lepší, má to lepší CGI, jo, je to lepší, ale stejně víš, že prostě Shrek je lepší, prostě. To do píč není, kámo. To je, kámo. Avatar je píkový film, ta Shrek jednička je sračka, kdyby Shrek 2, tak zvažuju, ale jako... Takže teď si jako řekla, že Shrek je sračka. Právě teď si to řekla. Kámo, nechceš vidět, kolik lidí tě bude pronásledovat na ulici potom, co si tohle řekla? Takže... Co je tohle za vlastní skin? Walter White! Já jsem Conan, podívej se na mě. Věc. That the ending always stays the same. Ach jo, já jsem myslel, že tohle video nebude tak prokletý, kámo. To jsem myslel špatně. Můžete si dokonce vytvořit náhodnou postavu, takže pokud fakt na tuhle hru přemýšlíte a říkáte si, kámo, jak se mám vytvořit tu postavu, teď já jsem v tom úplně tak špatný. Pepo, tady můžeš dát náhodně si takhle křížkem. Co to je? Kámo, proč ta hra docela vytváří tak prokletý skiny? To je nekoukatelný. Co to? Co to? Co? My choice! My choice! My choice! OK,
ale budu za to hrát. Kámo, viděl jsi někdy Townies Sims? Náhodně vygenerovaný semíky? To je teprve jako něco. To je rostomilý, koukni, to je rostomilý. Hej Vojto, postavíš nám dům, prosím. Ne. Jak se staví sen? Máš nějaký smutný příběh? Máš smutný příběh? Jaký? Když jsem se narodila, tak jsem neviděl. Ale to je jako docela nenormální, protože po narození vidíš, víš, to mají jenom králíci třeba. A kolikrát jsem se ráno probudila a v mých kalhotách bylo To je mi líto, ale to samý zažívá Novby a reálně... Kurva, nematně! Za prvý, dokážeš vůbec poznat, jaké já jsem pohlaví? To je homofobní, mě být. Slepice! Slepice! Půjdeme zpět k raketě. Půjdeme do té naší krásné rakety a odletíme na zombie planetu. Odletíme na novou planetu, vytvoříme si naší planetu, víte? Změnit přezdívku. Ona se to jmenuje Cumming. George Cummings. My jsme zjistili, že to je nějaký kytarista, ale nevím, proč se to tak jmenuje. Buď můžeš dát malý není dobrý, jo? Malý není dobrý. Nezločím se. Dáme, buď můžeme dát obrovský, což je jakože, což hodně lidí ocení obrovský. That's what she said. Dáme obrovský, anebo dáme velký. Náš radši většího nebo obrovskýho. Blouznivý les. To je les. Já chci to s tou sladkostí, víš, tam ten dočník, ten chci. Já bych být pícečné duny, ale to taky nejde, protože Anička je prostě jebnutá a jediný co chce, něco co vypadá jako cukrovka. Zločinná laguna. Oboje cool, ale já chci to. Máš tady Ústí nad Labem, co jiného chceš? Zločinná laguna prostě, kámo. Sorry, ale tohle co vypadá strašně, tady není ani kousek divokého západu. Vyrob mi jiný. Jo, to už vypálí, to už vypálí. Dobrý, takže letíme. Tebe jsem tam nechal, by the way, protože mě sereš. Michael! Don't leave me here! Michael! To je vlastně družina humor, to už není prostě normální, kámo, ale cože? Já tam dole, kámo! Michael! Don't leave me here! Zarovnávám okraje světa. That's what she said. Nemusí být rovnej. Stačí, když funguje. Co tam dá všechno? Prostě tam dáme všechno, prostě řekneme si, kámo, srána lidská práva a dáme si tam všechno. Aha. Ne! Lego Worlds, když má generovat normálně vypadající světy. Doslova, i když mám zácpu, tak v té míse toho plave víc, ty vole. Ty vole, tak to nejde. Zabiju vás. Kámo, ty prostě, co dělal Lego Wars, kámo, better watch than sleep at night, protože... Takže použili jsme nejrychlejší... o novýho videa. Tohle není nový video. Aha. Já vím, že bys si to přála, abys vymazala tuhle to všechno, co jsi řekla, ale nebude to nový už. Dělej! To je debil, no tak to jsem neviděl. To je šerif, můžu si s ním pokecat, to chce. Díky za pomoc, parťáku. Proč mi děkuji, když jsem ještě nic neudělal. Teď, když je tu všechno vyklizené, myslím si, že tohle místo vypadá jako nové. Jsi připraven mi znovu pomoct, cizinče? To, že mi říkáš cizinče, to ale nemusíme říkat cizinče, kámo, víš, jaký jsem offended, kámo. Takže borec tady po mně chce, abych opravoval domy. Tak dali jsme to úplně všechno, tak vsaďte si, že z těch věcí, co jsme tam dali, tam bude jen jedna věc, kámo.
Ta růžová, ta vždycky se probojuje prostě, to je stejně jak Barbie. V kyně je spoustu filmů, ale všichni chtějí vidět Barbie, já se teda nedivím. Je vtipný, že tady bavíme se o Barbie, protože tohle video natáčíme někdy v červenci. Kdyby to vyjde, tak už budu vidět Barbie, ale doufám. V té době to vyjde, tak už budete vědět, jestli už bude druhá světová válka nebo ne. Ta druhá, třetí. No, už víme teď, jestli bude druhá světová válka. Bude? No. Já nevím. Byla. Jo, už byla? Cože? Dobrý den paní, vy jste strong female character. Tak jsem myslela Tokio, kámo, že vypadá, když byla strong female character. Jo, já jsem měl tuhle... Já kulomet, ale netrefila nikoho za celý seriál. Nice. Nancy si myslela, že zabije Veknu revolverem. Tak určitě, proč tady rozebíráme Stranger Things, že s vámi máme natáčet video? Nevím, protože... To je podcast prakticky tohle video. A furt to bude aspoň záživnější to podcasty Sugar Daddy, kámo. Viděl jsi nějaký? Tak. S tím Tadeášem. Ty jsou strašný. Já už nemůžu vystát. Já nemůžu vystát. Kontroverzní opinion, ale já mě strašně Sugar Daddy Tadeáš. A já jsem něco řekla o druhé světové válce, že prostě byla, vole, někdy. No. A prostě jsem to řekla, vole, jakože... 1938 až 42. No. To ale crazy to, že celý svět prostě válčil 4 roky v kuse, no možná víc. No jako celý svět ne. To mi přijde vtipný, jak se tomu říká, vole, jako... Svět, protože víš, co to bylo jenom v Evropě. A pak se to zapojila Amerika. No ty na mě letíš ve válečném dvouplošníku, kámo. A jsem tam si stal přepru, I'm stuck. Možná, že kdyby si nechtěla zlítat s letadlem ze stromu do píč. Trávila jsem někdy čas na místě, které se jmenuje letiště. Viděla jsi, jak mají dlouhou tu vzletnou plochu? Kámo, byla jsem tam 6 hodin. Měli jsme letět v 6 ráno. Letěli jsme v 8. 3 hodiny zpoždění. My jsme letěli letadlem a přišli tam nějaký týpci, kteří si prosmíkovali ten chlas do toho letadla. Kalili tam jak zmrt. A pak, když tam přišla letuška a ten chlast okamžitě dají pryč, tak řekl, že ho nemá zavřený, že mu spadlo víčko, že se přes břicho pro něj nevohne. Ale to bylo perfektní západ. Dobrý den! Takže přišla zkáza do města, dementi. Takhle balancuju já na pokraji smrti, když omylem řeknu učitelce mami. To se nikdy nestalo. Ne. Doslova většina mých učitelek vždycky vypadá jak Jabba Hutt, kámo, takže jak bych si mohl spát s mojí mamkou. Ani, teď ale začíná ta správná zábava. Koupil jsem ti zájezd na prohlídku Titaniku, co je pod vodou. Máme tu Ocean Gate ponorky. Ocean Gaze. To je plus tomu Luka, kámo. Musíme najít Titanic, takže... Ale já nevím, jak se baví jezdit. Používej ovladač. Aha. A vlastně my hrajeme prakticky na podobném ovladači, jako se ovládala ta reálná ponorka, takže jakoby... Máš to jako, to je vlastně, to je simulátor. Full experience. Držet X. Jestli tomu budeš říkat ještě dál X, tak tě budu muset popravit, ale je to křížek. Hrajeme na PlayStation 4. Kam jsem umístil ten Titanic? Jo, mám ho! Mám ho, bohužel nám dochází z kyslík v kabině, ale mám ho! Když vypadáš křížkem, můžeš vypadat nahoru. Teda X-kem, já ti to musím přeložit. Přelož mi potom Nintendo štiny. Nintendo štiny. Zabíjíš ráda delfíny. Who the fuck starts a conversation like that? I just sat down. Jdi za mnou do toho mýho domečku. Je to takový skromný malý domeček. Krásný. Ne, vole, se tě nepozval dovnitř, vole. Bapa řez v předsíně, protože z nějakého důvodu prostě tahle hra si řekla, že je dobrý ho tady vygenerovat. Já hraju. Conan skládá svoji hudbu, kámo. Takhle to vypadá. Tak musíš dát do pozorní nějakou songu od Conana. Ano, můžu. Okay. Jestli budu chtít, aby mi Conanovou zvukařská ty vole společnost soudila, tak jo. Tak můžu. Ale víš, když bude Conan soudit, tak to znamená, že se s tím potkáš.
on k soudu pošle někoho jakoby toho speciálního na soudy, třeba Amber Heard, to nevadí. To je zkušená v soudování. Pojď se mnou dělat hot tub stream, to vynáší nejvíc. Ale co mě hitlo? Ta svíčka, ta tě může upálit, ale to jsem dal sam jenom kvůli tomu, aby mi uchyláci nalezli do vany. Já nevím, jak to mám zvlášť, to nejde, ne? To nejde, to by bylo divný, kdyby mohli dva legopáňci být spolu ve vaně. Co je za pózu? Víš to? I'd be twerking. Dámy a pánové, já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, můžete zanechat like. Já se na vás budu těšit u dalšího videa. Já se s váma loučím, Áňa se s váma loučí. Papa. So see you later!